115 Ondřej Šeda startuje právě teď. Kouknu se na trať a vidím závodníka ve vkusných červených podkolenkách, který mizí v překážce, která se jmenuje Mandl. Tak hezky podklády, příteli, fotbalisto. To je neuvěřitelné. Snaží se Mandl překonat horem. No to jsem snad ještě v životě neviděl. Závodník s číslem 116, Čaban Jakub.